Pojďte, pane, budeme si hrát. Jo? Hurá! Hurá! Bombom, vydám krásný zvučný tón. Poslouchejte, pane, vy máte ale mlsný a vypečený hry. Jo, mlsný a vypečený, tak si hrajte sám. S medvědy od Kolína se uvidíme v příštím čísle časopisu Země pohádek. Je, nezlobte se, pane, já jsem to tak nemyslel. Přece víte, že bych si hrál od rána až do večera a zase naopak. Ale s kým, prosím vás, můžu tady u Kolína? Znáte, pane, vemte si půl a pojďte. Pojďte, budeme si hrát.